Tak a teď mám svůj vlastní vrtulník. 2, 4, 6 dírák. No, co to? Sud. Tak se podívám, co dál. Tady se zvýšil vliv žluťáků. Co je tohle? Něco neobjeveného. Já to bude nějaký letiště. Aha. Takže tady jsou komouši, tady jsou modrý. No, teďka si můžu letět kam chci. Že bych se tady trochu porozhlídl. Já jsem tam viděl nějaké ocenění za vystoupání na nejvyšší bod v mapě. To by mohlo být buď tady někde, co je tohle, se základna, nebo tady někde, a nebo úplně někde jinde. A nevím, že bych dal misi. Jak to vypadá? Nějaký rozdíl tady v těch ikonkách? Že víc žlutá, napůl žlutá, tohle není napůl žlutá. Stronghold je napůl žlutá. Nebo napůl vyplněná. Objektiv. Tam nemám, jo. Tadle není napůl. To taky není napůl. Oni zmizí, když takhle zmenším. Takhle to zmizí. Ale teď už je vidím. Jo, takže tady žádná taková není. Jo, tyhle dvě jsou na půl vyplněný. Jo, a tady ty ne. To je Faction a tohle je Stronghold. Tak já si tady se podívám za komoušema. A nějak jsem si tam mohl dát ukazatel. Co tohle? Aha. Mě zatím nezajímá. Mouse 3. Takhle, tak. Doufám, že mi to v něčem pomůže. Ten divný, že se otáčí ta vrtule doleva. Ale když nabourám vrtulí do toho, asi nemá vliv. No nic, nebudu to zkoušet. Jo, tady mám ukazatel žlutý. Tak je to dobrý. 9 kiláků jenom, jo. To se moc neproletím. Můžu tady něco pokosit? Nemůžu. Taky bych se mohl podívat ten nejvyšší bod. Když už mám ten vrtulník, abych to nemusel pěšky. Že to asi jen tak nepoznám, kde to je. Muset stejně přes tyhle hory. O, co to je? Ne. Jo, do vrtulníka, ale stejně je to pomalý. No, co tomu nechce stoupat? Ono to jenom vypadá, že je to pomalý, se to možná rozjede. No, nevypadá, že je to pomalý, je to pomalý. Ale rozjíždí se to. O, co to je? Tady taky vykosím, ale ne teď. Je, to bude zbourat, určitě se to rozbije celý, to bude sranda. Je to, co si myslím? Jo, je. Tady to kolečko, jak bylo. To je military base.
se nemůžu podívat bez toho, abych se otočil. No nic. Ale já nechci nabourat. Tam je nějaký vrcholek. To by mohlo být nejvyšší. Ohle, co tu tady máme? Zničím. Taková věž, tady nebude machrovat na mě. Že by to nešlo. Co to tady je? No a proto. Ne, to jsem asi neměl dělat. Oni po mně jdou. To jsem přesně čekal. Já si nemůžu dát pokoj. Vždyť se to nedá ovládat. Au. Vyskoč. Padák. Proč já si nemůžu letět jenom tak v míru? On jde po mně? Vrtulník furt? Já tady nejsem, ne. Já jsem chtěl tam jet. Dobře, řekli jste si o to. Řekli jste si o to. Ne. Ne, já to tak fakt nemyslel. Au. Au. Parchante. Tak. Čtyřka. Dvojka. Trojka. Opadni. Tak, a co jste tady říkali? Já ne, ne, ne. Ne, dobře, dobře, dobře. Věřím vám. Raketa, slyším raketu. Zapomeňte, že jsem tady byl. Já si letím tam. A ještě jsem se chtěl podívat na tu nejvyšší horu, což je možná. Tady to asi nebude. Tamhle to jsem si myslel, že to bude. Ale asi se na to teďka vykašlu. Nejdou po mně? Jdou po mně! Taky umím. Tak. Jak se ti to líbí? Už jsi po mně vystřelil? Tam nevidím. Pryč, rychle pryč. Tady to taky je docela vysoký. Dám asi cestou. Se tam podívám, že bych tam stoupnul bosou nohou a dostal achievement. Sakra, to ale fakt nějak letí pomalu. Přidej. Pořádně to naklop. Nemá to rakety. Kde je nějaká rychlost? Nemám žádnou rychlost, nevidím. To zase dopadne. Zase tady vymýšlím nějaký voloviny místo, abych letěl tamhle za šipkou. Za misí. Teď budu zkoušet přistávat na nějaký hoře. Ptáka jsem mohl sejmout. Kdyby byl tady někde v dosahu nějaký jiný, to na něm vyzkouším. No tam je zase nějaká základna. Ale tam nejdu. Už jsem se poučil. Jenom jsem jim zničil anténu a mohli se z toho přeskočit. Tam je taky něco. Jo, tady toho je. A nebude tam ten vršek vyšší? No, uvidím. Tak, jak se tady přistává? Je smradu z těch mraků. Tak, bude tady přistát.
Patrně. Nic nevidím. Jak to vypadá? Vypadá, že tamhle to je vyšší. No, aspoň to zkusím. Je to další šance zamotat se tady do stromu a rozsekat se. Co? Hele. Co to je? Nějaká lebka. Kam lezeš? Nahoru? Ježiši, ne! Ale mi to chcíplo. Uf. Tak, znova. Tak. Dobrý. Co je? Ježišmarja, nic nedělám. Stůj. A dolů. Chcípni. Dostal jsem to ocenění. Opravdu je to nejvyšší bod? Je, co to je? Jaká vzducholoď nebo co? Tak jsem to trefil hned na poprvý. Mám to nějaký špinavý. Rozbitý. A co je tato lepka? Kažte mi to. Jsem si to moc neprohlíd. Aha, to je nějaký kolektibl. Budu hledat lebky. Já jsem tady na stromě. Houpu se spolu s ním. No nic. To jsem nechtěl. Dobrý. Ne, on mi padá. Vrtulníku, nepadej. Já potřebuji nastoupit. Onem nahoru. Ne, Ježíši Maria. Uf. A co to tamhle ta vzducholoď, že bych se tam... Čeká, kde jsem? Jo, já jsem tady. Tam ta vzducholoď mě zajímá. Co to je? Třeba vyjet tady z těch mraků, to je hrozný. No nic, to potkám potom. Jdu si za tou misí, ať tam konečně dojedu. Tady za tou horou. Když já bych tam mohl doplachtit, to by bylo rychlejší. No, ale zase bych si mohl... Kde mám nějakou životnost? Asi tamhle, že by to bylo to vlevo nahoře? A to bylo blbost, to je moje. No, kdybych tam nedoplachtil, tak bych zase mohl mít vrtulník, který by mi v tom mohl pomoct. V tom, co tam budu dělat. Takže nevím. Chci dolů trošku. Už bych z těch mraků mohl vyletět konečně. Bude se někde dole v té džungli, ne? Já si myslím, že ten vrtulník mi bude na nic. Buď mi ho seberou, nebo mi ho nedovolí mít, nebo mi bude k ničemu. Budu se chránit nějakýho pablba. Nebo, no, uvidíme. Bych měl dávat pozor, ale. Co to je? Tady takový nic, nějaká... A tamhle je něco. Taká chýše jenom. No, měl bych přistávat přímo v tom. Se radši ještě podíval na mapu. Bych tady neudělal nějakou kravinu rovnou.
Raketová věda. Chtějí pomoct s něčím. No, ale to nevím, jestli tuhle misi, jestli teď to mám vystřílet, anebo to teprve dostanu, když tam přijdu. Vypadá, že bych to měl už rozsekat teď. No, tak uvidíme, no. Oni rozsekají mě. Pojedu sem zase od začátku, takže já si to radši sejfnu. Co se děje? Kdy, kdy? Kdy? Ježíš, takových novinek. To teďka nebudu řešit. Já tohle by mě zajímalo. Tahle oblast. Jasně. Jasně, všechno vím, všechno znám. Lu, jenom nevím, co se stane tady. Nebudete mi chtít ublížit? Něco. Jo. Co se tady děje? Někdo po někom střílí, ale jestli je to po mně? Co udělá Cčko? Aha. Nevím, jsi zlej. Ono to nedělá barvy tady z vrtulníku, sakra. No tady to dělá, ale na lidi ne. Tak mám to osvobodit, anebo... Vypadá, že po mně nikdo nejde. Někdo tady střílí. Tamhle někam střílíte. Jo, oni trénujou. Máme ten s tím rotačákem. Vypadá, že jsou hodní. Dobře, já tady přistanu teda. Abyste neřekli. Doufám, že mi neseberete vrtulník. Ukažte, jak vám to jde. Ještě je pěkný rotačák, ale že bys ho zapnul. To ne. Ale co když vám vlezu do rány? Jste tak hodný, že mě netrefíte? Čau! To je blb! Či tady vezmu zbraně aspoň. Stolkáka. Co je tady? Brokovnice taky nechci. Tady nic nemáte. Ukáž. Hezký pásy z náboj. Je trochu roztažený a křivý, vohnutý, no ale dobrý, no, co se dá dělat. Tak jdu k misi. Jo, to jsou ty červený komouši. Ečko.